Ještě. Jo, na chvilku tíká, tyvo. Pojď sem, ty svině. Ty jsi viděl, on tě zastřelím. Tyvo. To byl já. Vole, selek, prase, tyvo. A ty neděláš žádný zvuk. Ty krám, to bylo adrenalin. Sorry, hoši, já jsem zapomněl říct, že budu střelat. To jde, kurva, já jde, nedoženu s tou sekerou. Mám střelit? Já to zastřelím. Počkej. Ty vole. Já zase. Nebo to zastřel. To jde tak. Hotovo. Čím se vystřelil? To byl moc nic. Já vůbec nic neslyšel. To byla to rána jako prase. To teda jo, ty vole. Já jsem si spíš nekl tebe. Já si zahodil mačetu, kurva. Jo, tady je. Není vtip. Pěkný, a mi tam kurva se mi posouvá opředu, vole. Tak. Klan? Hej, David. Jdeš? Já tě kochám, ty svině. Natáčím to. Tak kde je Tom? Byl daleko od vás, aby mě nezastřelili jako prvního. Vypadá, jak kdyby jsme kuchli konečně. Jo. Už je pryč. A tohle všechno z vašeho porcování.